povyšujeme vás obvodního inspektora na inspektora vrchního. Tohle znáte jistě, že? Vnitřní a Velká Praha. Právě vám bychom svěřili tuto Velkou Prahu. Budete mít velký rajon. V tomhle bude aspoň víc čerstvého vzduchu. Já bych jim tu jejich okrajovou Prahu hodila pod nohy. Měl by si spořídit pořádný boty. Je mi ctí sloužit u vás na čtyřce. Může mít někdo větší smůlu než já. I na tom nejzapadlejším předměstí. A to už jsme v Praze, pane vrchní inspektore. Je třeba zkušených detektivů. Stůjte! Nový seriál Zločiny Velké Prahy. Od 31. ledna na jedničce.